Mrzí mě to, Vítne. Nevím, jestli mě slyšíte, ale dnes jsem tady naposledy. Na DAXe jsem podal stížnost. To soudní stání by se ještě pořád mohlo konat. Jen kdybyste promluvil. Dobrá, Vítne. Jednou jste se mě ptal, co mě tak pevně svazuje, že se uprostřed noci budím celý mokrý. Řeknu vám to. Uvažoval jsem o tom opravdu dost dlouho. Není to prací. Já ji miluji a vždycky jsem ji miloval. Je to ta hra. Hra Vítne. A já ji uměl hrát. Podlézal jsem důležitým lidem. V noci si všechno znovu probírám. Jsem za dobře s Benem Hillardem, jsem za dobře s Josephsonem, jsem za dobře s těmi, co mi pomůžou, jsem za dobře s těmi, kteří mi mohou ublížit. Nikdo si nemyslel, že jsem nevýkonný nebo neúspěšný. Nikoho jsem neurážel. Nikoho nemiloval. Od vás vím, jak žít mimo tuhle divnou hru. Vy jste mě naučili, jak žít. A víte, co mě děsí ze všeho nejvíc? Že zapadnu zpátky. Odpusťte mi, Bene. Uveďte mě zpátky do hry. Já budu zase jako dřív. Budu pracovat, udělám všechno. Jen mě uveďte zpátky do hry. A chcete vědět, proč? Proč tohle všechno vlastně vůbec dělám? Tak dávejte pozor. Protože já na to mám. Nechci vám říct, s Bohem Vítne. Nechci vám říct, budete mi chybět. Chci na vás zapomenout. Jeden Powell, případ uzavřen. Případ uzavřen. S Bohem Vítne.